Milí bratři a sestry, starší i mladší, i tady ten malý potěr, co vidím vepředu, těšil jsem se na vás skutečně. Už to vypadalo, že 3. prosince nepůjdu, že nebudu moct, ale zatím funguju, takže z toho mám radost a jsem rád, že můžeme spolu otevírat Boží slovo. Mládež zpívala v písni o tom, vzpomínáte si nějakou myšlenku, co děvčata tady opakovala? Prosím? Výborně, něco o skrytu pod křídly Pána Boha. Vím, že jsi mi blízko. A o čem byla ta úvodní píseň, kterou jsme zpívali všichni? O čemže byla? Začala přece jak zřídlo vody živé. Tak bych si přál, bratři a sestry, aby to bylo obsahem i dnešního dopoledního uctívání Pána Boha. Když budeme otvírat Boží slovo, abychom taky tak vnímali, že to je skutečně, to je to zřídlo vody živé, co potřebujeme. A možná jste si někteří říkali, nevím, jestli mám jít do sboru, protože bratr bude mít určitě kázání, který měl posledně ve Vojkovicích, ale tak neříkám, že by to bylo špatně, protože opakování je matka moudrosti. To mě naučila moje manželka, která chodila se mnou na biblické hodiny a vůbec si to nevadilo, když slyšela tu biblickou hodinu vždycky znovu a znovu a znovu. Tak, ale vy, kteří jste se těšili na opakování, tak budete zklamaní, protože mám připraveno něco jiného. Musím říct něco, k čemu mě vyprovokovala témata sobotní školy. Neřeknu vám konkrétně, který verš, možná, že se toho taky dotknu, ale chtěl bych spolu s vámi dnes otevřít knihu Zjevení. Ano, knihu Zjevení a sice nejdřív úvodem si přečteme z 5. kapitoly verš 11. až 14. Zjevení Janovo, 5. kapitola, od verše 11. do konce kapitoly. A tu je napsáno, i uviděl jsem a uslyšel jsem hlas mnoha andělů okolo trůnu a těch živých bytostí a těch starších. Jejich počet byl 10 000 10 000 a tisíce tisíců. A volali mocným hlasem, hoden je beránek, ten zabitý, přijmout tu moc a bohatství, moudrost, sílu a úctu, slávu a dobrořečení. A všechno stvoření, které je v nebi, na zemi, pod zemí i na moři a všechno, co je v nich, jsem slyšel volat. Tomu, jenž sedí na trůnu a beránkovi, dobrořečení, úcta, sláva i moc na věky věku. A ty čtyři živé bytosti zvolali amen. A starší padli na tvář a klanili se. Řekněte, není to nádherný obraz bohoslužby? Všimli jste si, kdo byl vlastně, a já bych dnes, i když nebudu pročítat vlastně každý detail, protože to nejde, to bych vás unavil dneska dopoledne, ale chtěl bych vás dnešním dopolednem povzbudit ke studiu těchto kapitol, kapitoly 4., 5. a 6., eventuálně 7. Co budete dělat dneska odpoledne? Máte nějakou představu o dnešním odpoledni? Tak zkuste přemýšlet nad tím, co jsem teď naznačil. Počínají 4. a 5. kapitolou knihy Zjevení. To jsou klíčové kapitoly.
O čem je kniha Zjevení, bratři a sestry? O čem? To je špatná otázka. O kom je kniha Zjevení? O Pánu Ježíši. A tady ve 4. a 5. kapitole je představený Pán Ježíš Kristus, řekl bych, na zvláštní slavnostní bohoslužbě inaugurovaný jako král vesmíru. Podívejte. To je úžasná skutečnost. My v Novém zákoně máme také odvolávky, které ukazují na to, kdy se to stalo. Tušíte kdy? Kdy byl Pán Ježíš Kristus inaugurován a že mu byla dána veškerá moc na nebi i na zemi? Stal se spoluvládcem s Otcem. Kdy to bylo? Po vzkříšení, výborně. Takže to je přesně ta situace tady popsaná. Je to nádhera. Pán Ježíš je oslavován stejně jako Otec. Je spoluvládcem na nebeském trůnu. On je vládcem celého vesmíru. Zkuste si uvědomit, neměli bychom zapomenout, kdo to Pán Ježíš Kristus je. To není to malé baby, které se narodilo kdysi v Betlémě, anebo ten, o kterém před Pilátem řekli, my nemáme krále, my máme jen císaře. Ne, toto je ten, kdo je skutečným vládcem celého vesmíru. To je Pán, kterému ta vláda patří, on si ji vydobil. Čímže si ji vydobil? A to nebudu vykládat každý detail, ale proto bych byl rád, kdybyste si tyto kapitoly pozorně prostudovali. Co vedlo ty nebešťany k tomu, že všichni byli paf z toho, když Pán Ježíš vstoupil do nebe a když byl uvítán svým Otcem a když prostě mu byla dána taková úžasná autorita v celém vesmíru. Tady na světě se mocnosti perou o tom, kdo bude mít hlavní slovo, vidíte. Kdo bude tedy dávat pokyny, co se má a co se nemá. Ale tady se mluví o inauguraci Pána, nad kterého není. On je zvrchovaným vládcem. Víte, my si to potřebujeme uvědomit i tenkrát, když se cítíme takhle malinci, protože my stojíme na jeho straně. Pán Ježíš Kristus, když odešel do nebe, tak tady zanechal hrstku učedníků a svých následovníků, ale Pán Ježíš je ujišťoval o tom, že je nikdy neopustí. A že když odejde, pošlu vám za sebe někoho jiného, pošlu vám utěšitele, aby s vámi zůstal na věky. Nebojte se jako maličké státce, vám se zalíbilo dát vám království, vy budete jednou, a to je napsáno, vidíte, budete vládnout spolu s Kristem na jeho trůnu. Tak jako já jsem vládcem spolu s Otcem, tak i vy budete vládnout spolu se mnou. To jsou fantastické skutečnosti. A my tady máme představenou takovou předchuť toho, o čem se snažíme nyní přemýšlet. Ano. No, v životě už to tak je, no, někdy trochu pláče, jindy přijde radost a to, takže snažím se tady připomenout, jaká radost byla v nebi, když Pán Ježíš byl ustanoven jako spoluvládce s Otcem a to bych rád, aby nám v naší mysli zůstalo. Víme to jistě? Podle čeho poznali je učedníci tady na zemi, že Pán Ježíš byl opravdu inaugurován jako vládce vesmíru? Poznali to i ti dolů na zemi? Podle čeho?
podle seslání Ducha Svatého. Přesně tak. Ano. Ve Skutcích apoštolů bychom o tom mohli číst, pokud budete chtít, můžete si nalistovat 2. kapitolu, verš 32. až 36. Tam je o tom řeč. Takže na zemi se to vědělo. Apoštol Petr říká, to je přesně to, co je zaslíbeno. A to, co vidíte, působení Ducha Svatého, to je nám dáno jako argument, že v nebesích zahájil Mesiáš svoji vládu. Bratři a sestry, v epištole Židům tam je napsáno v 1. kapitole ve verši 6. Klanějte se jemu všichni andělé boží. My bychom neměli zůstat pozadu. Lidé by neměli zůstat někde stranou. Mesiáš, král. Víte, je mě strašně líto, že se nenaplnil boží záměr v každém detailu, tak, jak byl předznamenán v prorocích starého zákona. Pán Ježíš se měl posadit jako král v Jeruzalémě. Je to tak? Na trůnu Davida. Je to tak? Ale ono se to nestalo. Dokonce bylo zaslíbeno Davidovi, že jeho potomci budou sedět na trůnu v Jeruzalémě neustále. Jestli pak se to naplnilo? Řekněte mi, který z králů Davidovské linie seděl na trůnu v Jeruzalémě po babylonském zajetí. Který? Ani jeden. A nyní, když si promítnete to, co máme napsáno v evangeliích, že se najednou proslýchalo, není on, ten Ježíš, není on náhodou ten Mesiáš? Co tím vzpomínali, na co mysleli? No není to ten z rodu Davidova, ale neříkejte, že je z rodu Davidova. Ano, tenhle je, my víme, odkud je, ale kdy přijde ten Mesiáš, my nevíme, odkud přijde. Ale moment, ale on se narodil, narodil se v tom Betlémě, nebo se nenarodil? Rozumíte, vzpomínáte si, jaké byly zmatky kolem toho, dohady, jestli je, anebo není, a ty otazníky, on by mohl být tím Mesiášem. Bratři a sestry, a oni toho Mesiáše nepřijali. Kdyby se naplnilo to, co předpověděli proroci, ano, i v Biblii máme nenaplněná proroctví, je to tak? Ano. Jeruzalém, ani ten Šalomónův chrám nemusel být zbořen. Řekněte mi, proč byl zbořen? Proč padl Jeruzalém do ruin za Nabuchodonozora? Řekněte mi, proč? To pán Bůh nebyl schopen uchránit ten svůj lid od těch nepřátel spoza Eufratu. Ale my čteme v 1. kapitole proroka Daniele, že to byl Hospodin, kdo vydal toho davidovského krále, ano, a celý Jeruzalém do rukou krále babylonského. Tak to skončilo. Nemusel Jeruzalém padnout. A řekněte mi po druhé, v roce 70 musel nutně Jeruzalém padnout? To je zvláštní. Taky nemusel. A tak se zdálo, že se všechno hroutí. Víte, jak je dobře si znovu připomínat prorocké statě a uvědomovat si, přibližovat si boží zaslíbení, proč se tyto věci všechny staly a co se z toho můžeme naučit. 4. a 5. kapitola, to je pilíř ke knize Zjevení, abychom v době, když čteme pasáže jako Páne Bože, kdy, jak dlouho to bude, a ta utrpení a těžkosti a zkoušky a zase ještě nějací mučedníci, jak jsme to četli v té 6. kapitole, v té 5. pečeti. Páne Bože, jak to všechno ještě bude dlouho trvat a s čím vším se musíme potkat. Víte, nezapomeňme na klíčovou věc.
že Pán Ježíš sedí na trůnu jako autorita. A nejenom hodná úcty nás pozemšťanů, ale že je respektovanou autoritou celého vesmíru. Všech nebešťanů, všech andělů. A my se k ním máme dnes tuto sobotu připojit v uctívání a v obdivu. Ano, tyto kontakty nás, nebo tyto verše nám připomínají i to opatření, že Pán Ježíš poslal učedníkům dar Ducha Svatého. Ano? A tušíte proč? Proč vlastně Pán Ježíš poslal dar Ducha Svatého svým učedníkům a své církvi, která se vlastně tak sotva narodila? Jaký měl smysl dar Ducha Svatého? A co by se vůbec stalo, kdyby Pán Ježíš Kristus na tu svoji církev tady zapomněl? Jaký význam měl dar Ducha Svatého pro prvotní církev? Zkuste si to malinko srovnat. Co by se stalo, kdyby nebyl dar Ducha Svatého? A proč až po inauguraci Pána Ježíše Krista? Jaký to mělo smysl? A Petr to dobře poznamenal v té druhé kapitole Skutků, že to, že jsme nyní, to, co jste viděli, ty projevy Ducha Svatého, to je ten argument, který svědčí o tom, že ten Ježíš, který odešel, a my jsme toho svědky, že odešel, ano, tak on byl tím mesiášem, králem na Davidovském trůnu, že je vládcem. A o tom vydávali svědectví bratři a sestry. Poslání církve by se nemohlo uskutečnit, kdyby ta církev neměla vědomí velikosti toho Pána Ježíše. Vzpomeňte si, celá řada veršů, které mluví epištola Efeským, epištola Římanům, epištola Filipským mluví o Pánu Ježíši. Kdo to je? Jaký on je? A koho vlastně uctíváme? A Pán Ježíš Kristus při své inauguraci jako král a vládce celého vesmíru posílá svým přátelům dary. Tak to dělali totiž ti starozákonní panovníci, že posílali dary svým věrným a na druhé straně ještě něco dělali ti vládcové tenkrát starověku. Se vypořádávali s těmi, kteří stáli v opozici, kteří stáli na druhé straně. Je to tak? Vzpomínáte si, co udělal Šalomoun, když se dosadil na trůn Davida? Ano. A David mu dokonce říká, a nezapomeň na toho, a nezapomeň na toho. Takže ano, je potřeba prostě upevnit svoji vládu. Pán Ježíš Kristus je vládcem v celém vesmíru, ale mnoho lidí může pochybovat, jestli vládne tady na zemi. A my tady čteme, že na světě má svého odpůrce, kníže temnosti. Ano. Ale Pán Bůh tady má i svoje ostatky. A dnes jsme v sobotní škole některých věcí se dotýkali. Ano, dneska to tak na světě vypadá. Nicméně ty ostatky nikdy nesmí zapomenout, na čí straně stojíme. Kdo je ten Ježíš? Nám někdy v tom našem životě, ano, někdy můžeme tak brečet, jako jsme to tady před chvilkou slyšeli, co se vlastně to v našem životě děje, jaké nespravedlnosti, bolesti, nepochopení. Pane Bože, jsi vůbec? A už nám nezůstává, než oči propláč. To je tenkrát, když zapomínáme, kým ten Ježíš je. A ano, jsou ty složitosti života tady, ale pojďme dál. Už u Lukáše v první kapitole, to je úžasný verš 32. v první kapitole, tam je zaznamenaná zpráva o návštěvě anděla k Marii. A když jí mluvil o tom, že se stane matkou Mesiáše, však si vzpomínáte, jak byla zděšená z toho, co vlastně Pán Bůh po ní chce. A ten anděl tam říká,
Bůh tomu tvému dítěti dá trůn jeho otce Davida a jeho království nebude konce, protože on je syn, on bude syn Boží. To je úžasná věc. Ano. Komu vlastně sloužíme? Pán Ježíš Kristus je ten davidovský vládce, který vlastně dnes sedí na trůnu nebeském a vládne celému vesmíru. To je to, co bylo zapsáno, to, co bylo slíbeno. No ale to nechám k vaší meditaci, teď ještě se podíváme kousíček dál. 5. kapitola nám mluví od začátku, tedy pán Ježíš spolu s otcem na trůnu, a teď je tu napsáno, že na pravici sedícího na trůnu jsem spatřil svitek, popsaný zevnitř i zvenčí, zapečetěný 7 pečetěmi. A uviděl jsem silného anděla, který hlásal mocným hlasem, kdo je hoden otevřít ten svitek a rozlomit jeho pečetě. A verš 3. říká, a nikdo v nebi, ani na zemi, ani pod zemí nemohl otevřít ten svitek a dívat se do něho. Jan říká, velmi jsem plakal, že se nenašel nikdo, kdo by byl hoden ten svitek otevřít a dívat se do něj. Ale jeden ze starších mi řekl, neplač, hle, zvítězil lev, ten z kmene Judova, kořen Davidův, aby otevřel ten svitek a jeho 7 pečetí. A to dál už si můžete přečíst potom sami doma. Bratři a sestry, tady je obraz nějaké zapečetěné knihy, zapečetěného svitku. A tušíte, co je vevnitř? Četli jste někde, co bylo vevnitř napsáno? Nic tam není napsáno. A co to je vlastně ten svítek? Co představuje? Přirozeně každý čtenář si klade tuto otázku a mě by to strašně zajímalo, co tam bylo. Když vezmeme princip, že písmo se vykládá samo, tak zkusme v Božím slově, zkuste vy sami přemítat, jestli jste někde zaslechli, někde četli zmínku o zapečetěné knize. A najdete určitě. V knize Daniele máme napsáno pokyn pána Ježíše, že zapečeť tu knihu až do času konce. A ještě jedno místo je, které mluví o zapečetění, a to bych vám rád řekl, to možná bude pro vás něco k přemýšlení. A sice Izajáš 8. kapitola, verš 16. Izajáš 8.16. A tady je napsáno toto. Zavaž svědectví a zapečeť zákon mezi svými učedníky. Pokud tomu chceme dobře rozumět, vždycky je lépe si přečíst kontext. O čem je tady řeč? Od verše 11. budu číst, ano? 8. kapitola Izajáše od 11. verše. Vždyť toto mi řekl Hospodin, když mě uchopil za ruku a varoval mě, abych nechodil po cestě tohoto lidu. Neříkejte spiknutí všemu, čemu tento lid říká spiknutí. Toho, z čeho má on strach, se nebojte a nestrachujte. Hospodin zástupů, jen on vám budíš svatý. On je vaše bázeň. On je vaše strachování. On vám bude svatyní, ale i kamenem úrazu, skálou pohoršení pro oba domy izraelské, pastí a léčkou pro obyvatele Jeruzaléma. Že by Pán Bůh mohl být pastí a léčkou pro obyvatele Jeruzaléma.
Mnozí z nich klopítnou, padnou a polámou se a budou chyceni a zajati. Za váš svědectví zapečeť zákon mezi svými učedníky. A verš 17. říká, budu vyčkávat na Hospodina, který skrývá svou tvář před domem Jákobovým. Budu očekávat na něho. Hle, já a děti, které mi dal Hospodin, jsme v Izraeli za znamení a divy od Hospodina zástupu, který přebývá na hoře Sion. A jestliže vám řeknou, dotazujte se těch, kdo vyvolávají duchy zemřelých a věštců, a kteří piští a mumlají, což pak se lid nemá dotazovat svého Boha? Kvůli živým má hledat mrtvé? K zákonu a ke svědectví? A nebudou-li mluvit podle toho slova, tak v něm pro ně není úsvit. To jsou verše, které stojí za přemýšlení. Při tom mém čtení postihli jste něco důležitého a souvislost s tou knihou Zjevení. Tady je výzva k proroku, zapečeť zákon, za váš svědectví. Proč? Proč má zavázat svědectví a zapečeť Boží zákon? Víte, jak se říkalo knize zákona ve Starém zákoně? Co to je ta kniha zákona? Co představovala? 10 Boží přikázání, ano. A 10 Boží přikázání se jmenuje jak? To je zápis smlouvy. To byla smlouva mezi Izraelem a Pánem Bohem. Pán Bůh ji napsal svým vlastním prstem a obětní zvíře ji skropilo svou krví a lidé řekli, ano, pane, ty budeš naším Bohem a my budeme tvůj lid. My budeme tě národem kněží a my splníme tvůj záměr, budeme světlem na tomto světě, na zemi a rozšíříme tvoje království. To byla smlouva mezi Pánem Bohem a Božím lidem. A jak to vypadalo dál? Když potom si Izrael tedy Pána Boha dal stranou a řekl, ale my nechceme, aby nám vládli kněží, my chceme mít krále jako ostatní. Pán Bůh s tím souhlasil, dobře, v pořádku, chcete mít krále, budete mít krále. Prvního krále naplnil svým duchem, podívejte se, který to byl? Pán Bůh nezapomněl na to, aby i ty krále vyzbrojil a připravil na to, aby splnili svůj úkol. Ale víte dobře, jak to dopadlo se Saulem. Jak to bylo s Davidem? No, David je někdo mimořádný. A jestli chcete mít představu o tom, jaký vztah měl David k Boží smlouvě a k Božímu zákonu, tak přemýšlejte, meditujte, studujte žalm, který? 119. 119. žalm. Co verš, tak to máte svědectví o tom, jaký měl David vztah k Boží smlouvě, k Božímu zákonu, k Božímu svědectví, k Božím... a znovu synonyma používá a mluví stále o jednom a o stejném. O tom, jak miluje Boží zákon, jak je tématem jeho přemýšlení ve dne v noci. Ano, to byl postup Davida. A Pán Bůh si přál, aby takové byly i jeho děti, aby všichni ti králové vedli ten Boží lid v mezích Božího zákona, aby Izrael byl světlem a solí pro celý svět. Jestli pak se to tak stalo? Řekněte, který z těch králů, no nebylo jich moc, které je Pán Bůh mohl pochválit. Ale je zvláštní, že nakonec Pán Bůh vzpomíná jenom toho Davida. Jenom Davida.
A nakonec před babylonským zajetím Pán Bůh posílá Izajáše a poté Jeremiáše. A teď to řeknu svými slovy a Pán Bůh těmto prorokům říká: moji milí, já jsem s tímto národem skončil. Nemá smysl připomínat Boží zákon, protože to jsou vrazi, lumpové, zločinci. Je to tak? Nebo to přeháním? Nespravedliví, cizoložníci. Hrozné věci tam vzpomíná. Ten lid Boží sám se stal nevěstkou. To nemá cenu vzpomínat Boží zákon. To je konec. Zavaž. Zapečeť ten Boží zákon. Předtím měl Pán Bůh požadavek na těch králích, aby, když to tak řeknu symbolicky, měli ten Boží zákon na nočním stolku. Aby ho otvírali velmi často, aby nad ním přemýšleli a podle něho vedli ten Boží lid. Výsledek byl jaký? Málo který. A když našli knihu zákona, tak z toho byli celý vedle a říkali si: jej, musíme honem něco napravit. A tak občas něco napravili. A za chvilku byl ten národ tam, kde byl. A Pán Bůh nakonec před babylonským zajetím řekl: dobře, tak já vás nechám. A už nebudeme mluvit, nebudu vám přikazovat, co máte, co nemáte. Ano. Kniha zákona, kniha smlouvy bude zapečetěná. Vy jste ji porušili. Pán Bůh to říká skrze proroky. Já jsem to nezrušil, to vy jste zrušili a já ji zapečetím. Ano, tak jak to říká Pán Bůh skrze anděla nebo Pána Ježíše, zapečeť až do času konce. Po babylonském zajetí dostal Izrael 490 let. Třeba se v té době milosti dá dohromady. Třeba až ten Pán Ježíš, ten Syn Boží, se stane člověkem, třeba se rozhodnou, přece jenom pro něho zahoří. A tak Pán Ježíš přišel prostě, aby viděli Pána Boha v lidském těle. On ten Boží zákon a to Boží smlouvu žil. Všichni ho viděli, jak to říká Jan, viděli jsme jeho slávu, jakožto jednorozeného od Otce plné milosti a pravdy. On žil ten Boží zákon. Boží zákon není nic jiného než popis Boží povahy, Božího charakteru. A Ježíš ho přišel na svět ztotožnit. No a víte dobře, jaký postoj zaujal ten židovský národ, ten vyvolený národ tehdejška. Jaký postoj zaujal ke Kristu? Víte, že je úplně stejný jako k té Boží smlouvě. Zavrhli Boží smlouvu a nakonec zavrhli i toho, s kým ta smlouva byla. A když před Pilátem, když Pilát jim mluvil do duše: vy chcete ukřižovat svého krále? Nemáme krále, jenom císaře. No to je nepochopitelné, když víte, jaký postoj měli Židé k Římanům, a oni řeknou: tohleto, my nemáme krále, my máme císaře. Ale pak nakonec, to ještě nebyl konec, pak přišlo vylití Ducha Svatého a přišly letnice, kázání znovu. Mnoho kněží poznalo Pána Ježíše Krista a rozhodli se patřit tomu židovskému mesiáši. Podívejte se. Ale nakonec ten národ se postavil stejně proti. Kamenovali křesťany a víte dobře, když ukamenováním Štěpána se apoštolé obracejí ku pohanům a začíná nová etapa. Bratři a sestry, tady v té kapitole 5, vracím se do knihy Zjevení, máme řeč, že ta zapečetěná kniha má být znovu odpečetěná.
někdo má znovu objevit krásu Božího slova. Někdo má znovu najít posilu a ujištění v Božích zaslíbeních. Tak to je. Když Jan viděl, že ta kniha smlouvy nemá být rozpečetěna, že na světě není nikdo, kdo ji rozpečetí, tak mu bylo do pláče. Tušíte proč? To už opravdu na světě nebude líp? V nebi byl inaugurován Pán Ježíš Kristus. Víte, jaké naděje tady lidé vkládají do nové vlády, vidíte? Tak by se zdálo, že když na nebeském trůnu bude vládnout syn člověka, co se změní? A teď najednou tam Jan vidí, že se nezmění vůbec nic. Že to všechno zůstává při starém. Ta kniha smlouvy zůstane zapečetěná. Pán Bůh nebude garantovat to štěstí a požehnání toho Božího lidu. Ale slyší jednoho ze starců, nepláč, protože je tu někdo, kdo tu knihu rozpečetí. Bratři a sestry, přemýšlejte o tom všem a dnes, abych neměl kázání příliš dlouhé, bych rád poukázal ještě na kapitolu 6. Protože tady máme napsáno, jak postupně Pán Ježíš odstranil a odstraňoval jednu pečeť za druhou. A co se dělo? V 6. kapitole v 1. verši čteme, uviděl jsem, když Beránek otevřel jednu ze 7 pečetí a uslyšel jsem, jak jedna z těch 4 živých bytostí řekla hromovým hlasem, pojď! A uviděl jsem, a hle, bílý kůň, a ten, který na něm seděl, měl luk a byl mu dán věnec. A vyšel vítězící, aby vítězil. A když otevřel druhou pečeť, uslyšel jsem, jak ta druhá živá bytost řekla, pojď, a vyšel jiný kůň, ohnivě rudý. A tomu, kdo na něm seděl, bylo dáno, aby vzal ze země pokoj, aby se lidé navzájem zabíjeli. A byl mu dán veliký meč. A když otevřel třetí pečeť, uslyšel jsem, jak třetí živá bytost řekla, pojď! A uviděl jsem, a hle, černý kůň. A ten, který na něm seděl, měl ve své ruce vahadlo, váhy. A uslyšel jsem něco jako hlas uprostřed těch 4 živých bytostí, který řekl, míra pšenice za denár, a 3 mírky ječmene za denár. Olej a víno nezdražuj. A když otevřel 4. pečeť, uslyšel jsem hlas 4. bytosti, jak řekla, pojď. A uviděl jsem, hle, kůň plaví, ale jméno jeho, který na něm seděl, bylo smrt. A Hades ho doprovázel. Byla jim dána moc nad čtvrtinou země, aby zabíjeli mečem, hladem, smrtí a šelmami země. A když otevřel 5. pečeť, spatřil jsem pod oltáře duše zabitých pro slovo Boží a pro svědectví, které věrně drželi. A ti volali mocným hlasem, jak dlouho ještě, panovníku, svatý a pravý, budeš soudit a trestat za naši krev ty, kdo bydlí na zemi. A každému z nich bylo dáno bílé roucho. A bylo jim řečeno, ať odpočinou ještě krátký čas, dokud se nenaplní počet jejich spoluslužebníků a jejich bratrů, kteří mají být zabíjeni jako oni. A když otevřel 6. pečeť,
uviděl jsem, že nastalo veliké zemětřesení. Slunce zčernalo jako žíněný pytel a měsíc zcela skrvavěl a nebeské hvězdy padaly na zem, jako když fíkovník zmítaný vichrem zhazuje své pozdní fíky. A nebe zmizelo, jako když se svinuje svitek a každá hora i ostrov se pohnuli ze svého místa a králové země i velmoži a vojevůci a boháči a mocní a každý otrok i svobodný se ukryli do jeskyň a do horských skal a říkali horám a skálám, padněte na nás a skryjte nás před tváří toho, který sedí na trůnu a před hněvem beránka. Neboť přišel veliký den jejich hněvu, kdo bude moci obstát. Nehněvejte se, že jsem to četl celé, ale chci jenom malinko připomenout pro vaši orientaci, nebo možná bych se měl nejdřív zeptat, tušíte, o čem vlastně ta šestá kapitola o pečetích je? Koho představují ti jezdci jeden za druhým? Koho představuje ten první jezdec, aspoň? A koho představuje ta šestá pečeť a vůbec co se to tady děje, když je zemětřesení, slunce zčernalo, měsíc úplně skrvavěl, hvězdy padají z nebe. Co to je za události? Jsou to události za námi anebo před námi? Prosím? Něco už za námi, něco ještě před námi. Je to tak? Ano. To je vlastně doba dnešní. Tady ještě nepřichází Pán Ježíš Kristus jako ten soudce a ještě se lidé nehrbí ve skalách a v dírách. Ale to je otázka blízké budoucnosti. Víte, že ty pasáže mi jenom říkají, ano, Pán Ježíš Kristus přijde brzy. A ty pečeti, jak jsou tady představené, ti čtyři jezdci, ten první jezdec, evidentně. Víte, musím vám říct ještě přece jenom něco, že ve výkladu těchto pasáží jsme jako adventisté někde jinde než všichni ostatní. Když byste se zeptali, ať už vykladačů katolických, anebo evangelikálních, tak vám představí dva výklady. Jeden preteristický a druhý futuristický. Ten preteristický, ten vlastně, to se všechno stalo už. To se všechno stalo v prvním století. A to, co je tady napsáno, ti jezdci, tak to je soud nad římskou říší. Ano. To Pán Bůh poslal Boží soudy na římskou říš. A vlastně ti jezdci představují ty nepřátelé, ty párty, rozumíte, a tam potom ty germánské kmeny a podobně, které napadali tu římskou říši. Takže nás se to netýká, to je dávno za námi. Futuristický výklad říká, no vlastně tyto věci, pečeti se naplní až po tajemném vytržení. A víte, že pokud jste mluvili s některými ze svých evangelikálních a jiných přátel, tak se dneska čeká velmi blízko tedy tajemné vytržení, kdy najednou prostě ti vykoupení půjdou rychle do nebe, a na světě bude 7 let času, aby se objevil Mesiáš. No, oni si budou někteří lidé myslet, že to je Mesiáš, ale on se z něho vyklube Antikrist. Rozumíme si? Potkali jste se s tím někdy? Ten Mesiáš, abyste věděli, jedni říkají, to bude Žid. A Židé postaví jeruzalémský chrám znovu. Jiní říkají, jo, ale to by mohl být taky Mohamedán. Jo. A to je jedno. V každém případě tento futuristický výklad ukazuje na to, že vlastně to, co tady máme napsáno, to se všecko teprve stane.
A Božího lidu se to vůbec netýká, ti budou vytrženi do vzduchu, vstříc Pánu do oblak. Takže nějaké utrpení, zkoušky, bolesti, a to ne, to zažijí tam ti, kteří tady na světě zůstanou. A oni třeba ještě se mohou obrátit, když budou chtít, když tomu Pánu Bohu budou opravdu věrní. A adventisté to tak nechápou. A máme proto důvod, vidíte, ale zase nechtěl bych být moc zdlouhavý. Bratři a sestry, pamatujte si to jednoduché naučení. Biblická proroctví, Pán Bůh začíná, vemte si Daniel 2, od té známé doby pro Daniele, od Babylona až, kdeže končí ta druhá kapitola? Příchodem Božího království. 7. kapitola, stejně tak. Od doby Babylona, Médo-Perzie, Řecko, Řím, až po příchod Božího království. Vemte si 10., 11. kapitolu, po 12. Ano, úplně stejné. Vemte si knihu Zjevení a je to stejný rukopis. 7 církví, 7 pečetí, 7 troubení. Ano, to jsou Boží soudy, je to tak. Ale tyto Boží soudy se naplnily v podstatě, a teď budu jenom skutečně už velice stručný. Ten první, ten bílý kůň představuje zase, jo, vykladači, futuristé, ti říkají, že to bude antikrist. Ten bílý kůň a jezdec, že to je antikrist. Ano. To je potom tajemném vytržení, tady už na světě nikdo jiný nebude, než řádit ten zlý. Jenomže o tom máme napsáno, čtěte pozorně se mnou, bílý kůň a ten, který na něm seděl, měl luk a byl mu dán věnec, co vy tam máte napsáno ve svém překladu? Věnec vítěze a vyšel vítězící, aby vítězil. Nikde v Bibli nemáte představeného antikrista v bílé barvě. Nikde. Nikde není představený jako ten, kdo vyjel proto, aby vítězil. Nikoliv. Ten skončí velmi špatně. Tady je představené evangelium, tu je představená církev zmocněná Duchem Svatým, která má šířit Kristovo evangelium. A další jezdci, tak nejdřív je ten rudý, představuje vlastně, ten první představuje moc evangelia, ale druhý ukazuje také soud nad těmi, kteří evangelium nepřijmou. Co se stane na světě, jak bude vypadat svět, když lidé evangelium nepřijmou, když se nepostaví na stranu toho vládce, který vládne celému vesmíru a bude vládnout také celé zemi. Když budete číst toho třetího, ano, ten byl úplně černý. Ano. Ve své ruce měl vahadlo a vlastně to, čemu co procházelo a co bylo průběžným jevem jeho vlády a jeho působení, byl hlad, mor, nemoci, smrt. Čtvrtá pečeť mluví o plavém koni, to je šedivý, prostě nasmrt nemocný, opravdu jenom položit do hrobu. My tady v této chvíli hledáme, kde je ta církev, kam se poděla. No a když čtete tu pátou, tak najednou vidíte, jo, že by to takhle bylo. Lid Boží trpí celý středověk, celé to údobí vyjel do tohoto světa s evangeliem, s dobrou zprávou, že na světě bude vládnout Hospodin a Mesiáš, král, Pán Ježíš Kristus, jako zástupce lidského pokolení.
z rodu Davidova. Víte, historie je svědkem toho, čím vším lid Boží procházel. A nakonec znovu a znovu se dovídáme, že to, co zůstane, nakonec je jenom chatrný ostatek. Chatrný ostatek. 5. kapitola knihy Izajáše, také tam Izajáš lamentuje nad tím, že vlastně z toho ostatku ještě ten ostatek, no zdá se, že vlastně ten svět dopadne velmi špatně. Bratři a sestry, myslím si, že to poselství potřebujeme slyšet i dnes. Dnes se mnozí lidé domnívají, křesťané, věřící se domnívají, že toto není žádné evangelium. Že evangelium je přece dobrá zpráva o tom, že Pán Ježíš Kristus za nás zemřel, on nás miluje, on nás bude chránit a nám se nic nestane, přátelé. My potřebujeme se naučit Pánu Bohu důvěřovat. Ale my tady čteme, že ještě v 5. pečeti volá, to jsme měli minulé v úkole, tak to nebudu vysvětlovat detaily, ale je tady povzdech vlastně lidu Božího, Pane Bože, kdy se naplní tvoje spravedlnost a kdy už konečně přijdeš. To je, ale i nebešťané se těší na příchod Pána Ježíše. Vzpomeňte si, jak ty čtyři bytosti volali, ano, vždycky, pojď na toho prvního jezdce. Druhá, pojď na toho druhého jezdce, pojď na toho třetího, pojď na toho čtvrtého. A po páté slyšíme, jak dlouho, Pane, tak dlouho voláme, pojď, pojď, tak jak dlouho. A šestá pečeť říká, neboť přišel veliký den. Bratři a sestry, my žijeme v době, kdy ten veliký den je opravdu za dveřmi. To je jedna z pasáží Božího slova, která nám svědčí o tom, že nejsme daleko, že Pán Ježíš Kristus brzy přijde. Pán Ježíš Kristus, ale vzpomínáte si, nezapomeňte na tu myšlenku té zapečetěné knihy. Co to je ta zapečetěná kniha? A co se stalo při rozlomení sedmé pečeti? K tomu by patřila ještě sedmá kapitola, která mluví o zapečeťování Božího lidu. Bratři a sestry, ta Boží smlouva v závěru bude znovu platit, znovu rozpečetěná, znovu bude svědčit o Boží autoritě, znovu budou lidé, kteří budou milovat Boží zákon, Boží přikázání, tak jako David, o kterém jeho vyznání čteme ve 119. žalmu. Milovat Boží zákon a milovat Pána Boha, to je totéž. Milujete-li mne, tak zachováváte moje přikázání, není to tak? Nemůže přece někdo milovat Pána Boha a zahodit jeho přikázání. Pán Bůh přece vládne. A Boží vláda se musí opírat o řád. A ten řád je v té Boží smlouvě. Je to přece tak jasné. Dnes se zdá, a znovu slýcháme, že vlastně ten Boží zákon, jo, to mělo smysl v tom starém zákoně, rozumíte, ale teď už ne, protože zákon Boží, ten za nás zachoval Pán Ježíš Kristus. Ano, on jej zachoval jako syn člověka. Na něm spočívá tíha naší záchrany a našeho spasení. Ale jeho zákon stále platí. A jeho vykoupení souvisí i s darem Ducha Svatého. Všimněte si, jak jednali první křesťané a proč jsou nám příkladem. Jak jednali, vzpomeňte si na Galackým 5.22. Co se tam píše o Duchu Svatém a o jeho ovoci? Ano. Ale čtěte i předcházející verše, které hovoří o ovoci těla.
Jak to vypadá, když Duch svatý nenaplní srdce člověka. A máte tam ty nejhorší hříchy vzpomínané. Ty hříchy, které Pán Bůh vytýkal Izraelcům před a i po babylonském zajetí. Židé si mysleli, že Pán Bůh je zachrání, protože jsou v pokolení Abrahamovu. Ale Pán Bůh nás nezachrání, protože jsme adventisté, nebo protože jsme, já nevím, kdo. Ne, ne. Pán Bůh za nás zaplatil, on nás chce spasit, on nás chce naplnit svým duchem. On nám posílá své slovo. On otevírá pečeti. On chce, aby Boží slovo nebylo pro nás zapečetěné a tajemstvím. Kolik mu věnuješ času? Spousta lidí dnes si zvyká jenom na to, co slyší, a když posloucháte prostě některé kazatele, máte dojem, že Pán Bůh je tak dobrý, že nedokáže člověka odsoudit. Opravdu. To, co nás čeká, je jenom ta spása, protože Pán Ježíš Kristus za nás položil život. Ale to je falešné evangelium. To není pravda. Lid Boží by měl v poslední době, v době konce, otevírat knihu svědectví. Měl by otevírat knihu, kterou Pán Bůh rozpečetil. A měl by otevírat knihu zákona. Konfrontovat ten svůj život s tím, co Pán Bůh vždycky kladl jako požadavky, aby mohl tomu svému národu žehnat. Vzpomeňte si, Pán Bůh říká skrze Mojžíše, ano, jestliže budeš plnit požadavky, které ti tady sepisuju, jestliže, tak tenkrát na tebe přijde všechno blahoslavenství a požehnání. Ale jestliže nebudeš plnit všechny požadavky knihy zákona, tak na tebe přijde co? Zlořečenství a bída. A ta zlořečenství a bída je meč, hlad, nepřátelé, nemoci, divoká zvěř. To je přesně to, co je zmíněno i tady, co jsme četli v knize Zjevení. My dnes jsme zmítáni v tomto světě, co můžeme čekat. Ano, na tento svět přichází, to jsou ty boží soudy. Jsou to boží soudy na těch, kteří se protiví evangelium a které nepřijali Pána Boha jako svého krále a vládce. Moc vám přeji i sobě, abychom se nepolekali toho, že koukáme kolem sebe, kde jsou další, že je nás málo, ano, ale až dočtete ty další kapitoly, vidíme, že jich tak málo nebude, že jich na tom skleném moři bude opravdu dostatek. Bratři a sestry, ať tam nikdo nechybí. Tak bych si to přál, aby tam nechyběl nikdo, jak jsme tady. Aby si naše děti a vnoučata zamilovali Boží slovo. Skutečně. Aby to viděli také jako na příkladu svých rodičů a prarodičů. Že to Boží slovo má pro nás tak nesmírnou cenu. Aby věděli, že nám také vládne Pán Bůh a že s námi necvičí nějaké lidské autority a už vůbec ne antikrist. Pán Bůh vám žehnej. Zmocní vás a naplň Duchem svatým. To je moje prosba za vás, za všechny i za mě. Amen.